Žádná maskérka nebude, říká pan Jiří Saláč, a já se s ním stotožním, protože takto personálně vybavení skutečně nejsme, takže pokud se nám bude něco lesknout nebo se objeví nějaký pot, tak to bude opravdu autentické. Já jsem předeslal, že budeme hovořit de facto, byť v pouhých 57 letech s doajenem semilských fotografů. No a protože jsme stejného věku, tak si troufám tvrdit, že ty začátky fotografování byly s nějakým bakeliťákem typu Pionýr nebo sovětskou ruskou zrcadlovkou Ljubitel. Byla to směna, kterou měl tatínek, směna tuším 8, kde se ještě na objektivu natahovala závěrka, všechno se přitáčelo ručně. Byl to ale celokovový fotoaparát a do dneška ho mám. Takže bakelit není? Bakelit byl druhý v řadě, to byl nějaký německý přístroj, kde se na objektivu nastavovali, jestli byly zrovna obláčky nebo jestli bylo sluníčko. Ku podivu to byl fotoaparát, který dělal i docela na tehdejší poměry slušný obrázky. Pak jsem se dostal přes nějaké praktiky, zenity, takový to, co v té době bylo k sehnání, to už byly jednooké zrcadlovky, které už umožňovaly zaostřit si objektivem, dokonce měl výmoženost, jako byla páčka na rychloposuv, kde už se ten film převíjel rychlejc. V době, kdy přišla digitální fotografie, tak jako první jsem měl Olympus Camedy 50-50. To byl přístroj, který neměl výměnné objektivy, byl ale velice dobrý, uměl hodně dobře makro a byl hlavně skladný. Že člověk nepotřeboval sebou mít velký batoh, větší brašnu, ale tím, jak se ta fotografie v mém případě vyvíjela, tak jsem zjistil, že mě chybí přeci jenom delší ohnisko, jak se říká, delší sklo. Takže následovala opět výměna k podobnému přístroji, což byla chyba, to byla Minolta, kterou jsem měl velice krátce a kterou jsem byl nakonec nucený vyreklamovat a vrátit, protože nesplňovala to, co reklama slibovala. Přes všechny tyhle aparáty jsem se dostal dneska k Olympusu zpátky, který má výměnné objektivy a je to E500 označení. Tak my jsme to krásně přeskočili, já jsem začal Pionýrem, vy jste dodal směnu, já jsem zase řekl Ljubitele, tak zrcadlovka třeba, tak to byl náš sen v té době, když jsme viděli třeba ve filmu Zvětšení na Michelangela Antonioniho Hazelblad, tak jsme, no řeknu to natvrdo, slintali jsme, že je to pro nás nedostupný, ale já přeskočím k něčemu jinému, my jsme si odříkali takový ty technické věty, ale podstatný je asi téma. Každý si hledá téma, co fotit, tak fotit, čím se začínal. Já od samého začátku vlastně přírodou. Strašně rád jsem chodil v Hostinným, odkud pocházím, po takových těch kopečkách, jako je tam ten místní hliňák a všechny ty kopce, už si možná ani na ty jména nespomenu, odkud byly hodně hezký výhledy na hory, na Černou horu, na Krkonoše. A docela rád i jsem měl, nebo mám do dneška takový ty krajinný detaily, kde si člověk z té přírody vytáhne nějaký ten detail a docela rád mám i makro, kde si člověk pomocí nějaký ty optiky těch nástavců nebo přídavných čoček může opravdu zabrat hodně malý detail a vytáhnout ho. Dost dlouho jsem fotil i pro zaměstnavatele pro BCS pro Cemily Sport, kde teda jsem fotil hlavně ty kluky na těch kolech, což bylo vždycky taky zajímavý, hlavně když u toho, řeknu škodolibě, byly nějaký ty pády. No a myslím, že to tak je asi zhruba všechno z těch žánrů ty fotografie. Nebaví mě portrét, ale na rozdíl od zmíněného syna nemám tu odvahu fotografovat lidi. I když se mě to líbí, tak nemám takovou tu správnou drzost, abych s tím objektivem přišel na blízko až k ním a cvaknul je. No. No, vy jste zmínil syna, tam jsou skutečně takový ty momentky ze Semil, nebo ta atmosféra, tuším, že to asi před 10 lety, kdy to fotil, ale já se vrátím třeba do toho, zmínil jste rodné město Hostinné a byly to nějaký ty 60., 50., 60. léta, kdy se lecos nesmělo, neprovokovalo vás třeba známý pojem Krkonošské papírny Hostinné a teď takový nějaký ty svinčí
bančíky svinstva, které byly, nebo bylo téměř zakázané to fotit. Neinklinoval jste k tomu? Tohle to ne, tohle to téma jako je industrie, jako to či fotí třeba Tomážíku, to mě neoslovilo. Já jako spíš opravdu výhradně tu přírodu, nebo nějaký to dění takhle v té přírodě. No, zmínil jste přírodu, na těch fotkách uvidíme, že většina jich je tady z okolí, ale já se zeptám, je to skutečně omezený nějak těma kořenama nebo místem, kde člověk žije? Nemáte třeba nějakou touhu, teď si něco vymyslím, fotit Andy, Alpy nebo Provence nebo cokoliv? To určitě, když vidím v televizi nebo ve filmu přírodu v Kanadě, americké národní parky, tak to je určitě věc, kam by se člověk, nebo místa, kam by se člověk strašně rád podíval, kde by těch karet, nebo by musel mít sebou hodně velkou databanku, protože tam je určitě toho fotografování hodně. Je to pro mě ale spíš takový sen, který si asi těžko splním. Je to daný, jak jste říkal, že i tady ty obrázky jsou z blízkého okolí Semil nebo přímo ze Semil. Je to daný tím, že já mám poměrně těžce nemocný kolena a ta moje pohyblivost je malá. Jo. Čili pro mě našlapat nějakých 10-12 kilometrů s tím foťákem na hřbetě je tak strop. Navíc tím, že nevlastním auto, tak je to další věc, která v tomhle tom člověka omezuje. No, jsme u toho momentu, já jsem zmínil onen fotografický nebo takové to přání nebo slogan, který se říká dobré světlo, nemocný kolena, bez auta, tak co to je, když to člověk tuší, protože na těch fotkách uvidíme, že jsou tam ty momenty z té inverze a tohle, tak v tom daném okamžiku, kdy kouknete z okna a řeknete, je to ono, tak co to znamená to v sobě zlomit a jít? No, někdy se s tím pere člověk jako opravdu dost těžko, protože ty kolena omezujou ten pohyb hodně, ale na druhou stranu zas díky právě tomu fotografování jsem nepropadl úplně tomu, aby člověk jenom seděl doma na gauči a neříkal, že to bolí. Je to věc, která mě prostě tlačí, když z toho okna kouknu a vidím, že ty podmínky jsou nějak pro mě zajímavý, tak prostě mě to donutí se zmáčknout a vzít to a jít. Tak a teď uděláme to též, co jsme udělali minule s Tomášem. Já vás vyzvu k tomu, abyste si tam kliknul na libovolnou fotografii, bereme si 2-3, abychom si o nich něco řekli do toho momentu, než si pustíme zase s muzikou část toho vašeho, dneska se říká portfolia nebo archivu. Takže klikneme na něco si, no jistě. Tak, no a to je nějaký červotočivý téma. Tak, tohle je fotografie, která vznikla v podstatě tak nějak při toulání tady nahoře na Treperce. Je to sloupnutá kůra ze stromu, který je stopa po nějakých těch broučkách. Já jsem to fotil hlavně z toho důvodu, že mě to připomínalo buď egyptský hieroglyfy, anebo tištěný spoj, takový pracovní název pro tu fotografii, taky tištěný spoj vlastně byl, jo, protože jsou tam zajímavé ty kanálky a všelijaký takový ty obrazce, které ty brouci vytvořili. No, jsme u toho, klikneme si další, jsme u toho, že já vždycky říkám, že umění se vykládat nedá nebo nemá, ať si mezi tím každej najde, co chce. Překvapil jste mě tím tištěným spojem, ale to je přesně ono, že kdo hledá, najde, takže pokud se divák podívá, tak uvidí. No a teď vidíme to, co jsem předeslal, a to jsou ty klasické inverze. Já to dokonce poznám, je to z těch míst, který mám nakoukaný, je to někde ze skládky na rovným. Ano, je to tam z ty skládky, nahoře na silnici jsou tam nějaký stavebniny, ještě tuším. Je to obrázek, kdy jsme s kamarádem Iljou Todorovým sedli ráno někde v 17:30 do auta. I tady v Semilech byla tak obrovská inverze, že teda nebylo téměř na krok vidět. Stihli jsme vyjet do těch míst, tady na tu skládku, a v tom momentě právě to sluníčko začalo vycházet a zalejovat vlastně tu inverzi z vrchu tím světlem, takže vznikly takové ty krásné ostrůvky a stíny od těch kopců. Měli jsme i trošku štěstí v tom, že nedávno předtím tam prošli někde energetici a vykáceli nám pod tím spoustu takových těch náletových dřevin.
který tam ten výhled do té doby poměrně hodně kazili a nebyl k tomu takový přístup. No a teď tu máme žánrově úplně něco jiného, a to je zátiší, to je téma, který si troufám říct dneska zase tak moc nefotí, takže... Tak jak jste předeslal, zátiší je to z doby vánoční nebo předvánoční, kdy toho fotografování venku vzhledem k tomu, že nebylo mnoho sněhu, což je pro nás jako fotografii zajímavý, nebylo. Takže ze zoufalství, abych si mohl aspoň cvaknout, jsem si naaranžoval na ubrousek na stůl pár kamenů, a protože manželka si svítila lampičkou taky ze solného kamene vlastně, tak jsem dostal takový nápad dát to prostě dohromady a vytvořit z toho takovýhle obrázek. No. Takže vy jste řekl aspoň si cvaknout, tak my si nejenom cvakneme, já vám popřeju to dobré světlo a my si teď pustíme s muzikou aspoň část toho, co za poslední léta Jiří Saláč stvořil.